by bylo stěžné. To by bylo. Hej, řekni to znova. Ne, to nemyslím. Řekni znova, který tě vytáhl jsem ty refítě. Proč? Dobře, ale to už by nebyl vtip, ne? Víš? Tím by byl, jak kdyby se zasekla, zase víš? Proč to žereš? Jo, my tady umřeme, tak musíme jít spořínky. Tak jo. Jo. To je snídaně, večeři. Ale to nemám tobě! Tak jo, dík, počkej. Takže budou chodit už večeři. No, to rituály do večer. Už si to skoro rozbíjí, nevadí. Já jsem to nežrala. Fakt? Vždycky jenom jo, je to dobrutká. Jako fakt je to chutná. Jaký druh, který já jsem rozkousla.